poslední modlitbu před touto slavnostní večeří si připravil tady Karlík. Neslavíme narození Krista Pána Spasitele. Dáváme se na modlení, ať jde Hitler do prdele. Chcete vidět něco opravdu moc krásného? To přece není šampon. Modelářský lepidlo. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3. Ještě jsme nelili olovou. Milijeme. Na pocit, že jsem zrádce. Já už se nemůžu dál tvářit, že se nic neděje. 19-letý z blblýho klacka se bál chlap, který zažil gestapácký výslech. Co pro mě máš? Tak máme oslavu, tak budou balónky, ne? Ryba se nesmí hltat. Se na to muset kouknout.